Tak ahoj, já vás zdravím u dalšího vlogu. Dneska je pondělí, venku je hezký počasí a pošťák nám dneska přivezl dvě zásilky. Ta jedna, na to se hodně těším, protože to jsou nový trička, novej merch pro vás. Jsou to trička, který navrhla Zuzanka, kde je její avatar a jsou tam její dva králíčci. Já vám je i ukážu, králíčky, jsou venku, já jsem je pustila, protože je tam fakt hezký počasí. A další krabice, která přišla, je pro králíčky, pro pejsky, něco jsem zase objednávala z nějakého zoo shopu. Tak k tomu vám ještě taky něco řeknu. Já ještě teďka ve 2 hodiny, je za 5:02, takže musím utíkat. Utíkám tady pro Anešku od sousedu, protože ona přijde ze školy a nikdo není doma, tak já jemu k nám, takže holky si tady zatím můžou pohrát. Já vám, když tak ukážu, holčičky. No a potom vám už ukážu ty merče. A hodně si píšete, aby jsme ve vlogu ukazovali zvířátka, králíčky, křečka, pejsky. Tak my vám to dneska splníme a všechny vám teda ukážeme. A tak vám řekneme, jak se máme poslední dny. Zuzi, ahoj. Jsi se vtrhla. Hele, musíme jít pro Anešku. Já vím. No, tak pojď se mnou. O, to pro mě. Ne. To není pro mě. My to nevadí, já mám moje mončery. Zuzi, jak bylo ve škole? Jak to? Nevím. Stalo se něco? Nějaká špatná známka? Ne. To ne? To nebavilo. Nebavilo tě to tam? A co jste malovali na výtvarce? My jsme domalovávali to... My jsme dělali jako, že by na podzim takový, jako, že by les těch oranžových stromů. No, podívejte se, jaký už tady máme krásný podzim. Krásně se zbarvujou ty stromy. Ale dneska je vedro. Dneska je krásný počasí, už jsem pustila králíčky, Zuzi. Jo? Tady máme klíč od Anešky a musíme jít odevřít a vyvenčit jejího pejska Čárlíka, tak vám ho ukážeme. My jdeme za tebou, Aneško, ty tady máš kamarádku ještě? Máme tady klíč, taky Anešku. A jdeme, ještě máš pustit Čárlíka. Čau, Čárlíku. Čau. Já jsem jednou zablokla dveře a já. Ježiš, Taška. Aneška tam má kamarádku, tak přijde možná potom, viď? Tak jdeme se podívat na králíčky. Jo, jsem jim otrhla toho. Jo, oni jsou pod králíkárnou, ne? Jo. A, kuky. Musíme jim to státu zase vyčistit, no. A Zuzi, já jdu přinést ty krabice, jo, co přišly. A ten pytel, jsem na to zvědavá. Holky jsou spokojený. Jak jim to chutná? Už nemám, no. Zuzi, ještě jaký překvapení. No, počkej, v první řadě musím ukázat, že jsem měla narozeniny. A dostala jsem od Zuzanky od táty takovýhle krásný Apple hodinky. No a to je jedno. Ale chtěla jsem vám ukázat, že i Maruška bude mít narozeniny. A já jsem vybrala, protože se holky teď rádi líčí, tak jsem vybrala takový paletky. Ale aby to Zuzance nebylo líto, tak jsem jí to samozřejmě taky k narozeninám koupila. Ale protože teď jsem nevěděla, jaký vybrat Marušce a jaký Zuzance. Vůbec jsem nevěděla. A jaký lesk Zuzance, jaký Marušce. Tak Zuzi, to nechám na tobě. Jedno a jedno dej Marušce. Tady vidíš ty barvy, jo, který tam jsou. Všechno to jsou oční stíny. Já jsem teda pro Zuzi pro tebe myslela tady ty pejsky, to se mi tak strašně líbilo, ty jsi na ty zvířátka. A to je taky taková paletka, akorát tady nevidíš ty odstíny, viď? A ty už přece jednu tady tu čokoládu máš. Tak tady jsou, hele, ale tady jsou teda takový odstíny, to se mi hrozně líbilo, protože oni jsou tady takový odstíny, jako třeba z kořice tam je. Jo, a takový, takže já nevím, no. Tak asi tady tu bílou. To je tvoje nebo Marušky teda? Moje. Tady ty si necháš, jo? Můžu to rozbalit. No asi to budeš muset rozbalit, aby si se podívala, no. Taky hezký jsou. Oni se asi jmenujou podle psů, vidíš? Blondý, Bark, Bestie. No a tady vidíš tady ty odstíny. Tak chceš i tohle rozbalit a podívat se? Ukážeme tak to jo. Taky divákům. Zuzi, my jsme Zuzi tady to kupovali v té Itálii, ne? Mm-hmm. Tu paletku, jak máš tu jednu, mi se tak líbí, ty čokoládový. A podívej, jo, můžu, já to jenom ukážu. No to není, to je takhle schváně, to není zničený. Podívej se, jo, tady jsou marcipán, bonbon, tady tě moc nerozumím, sprinkle. Jo, jakože ty jsou fakt taky hustý. A tady to není rozbitý, to je právě takhle schváně. No a nebo jsou teda takhle podle těch pejsků. Tak já nevím, který by si chtěla Marušce dát a který by si chtěla nechat. Tak přemýšlej a já jdu ještě pro jednu tak věc. Tak já si asi nechám toho. Ty pejskový, ty jsem si i pro tebe myslela. Tady ty jsou totiž nějaký white gold a tady ty jsou cherry. Jo, a potom ještě tady ty melounový lesky jsem holkám vzala. Zuzi, ty už jsi si vybrala lesky, okej? Okay? Ten růžovej, takže Marušce dáme ten víc melounovej, jo? Revolution. A my jsme se rozhodli, že vám ukážeme i ty malý paletky, jak vypadají vevnitř, když už tak už.
O, tak ty jsou taky krásný. Ty čery by měly být spíš jako do višňova, že jo, víc. No, takovýhle barvy. Opa, třešní a višní. Jo. No a tady ty jsou spíš jako gold. Tak já jsem tady. Ty gold si vemeš? Mhm. Kož, ty jsou hezky. Wow. Mně se teda jako líbily oboje, jo. Že se tady ty můžeš používat i na tvář, no to je jedno. Tak jo, takže máš vybráno a já jdu ještě pro jednu věc, ty to zatím opatrně dej zase zpátky do těch krabiček, jo? A já jdu ještě pro jednu věc. A už to budeš mít, Zuzi, teda od nás tátu k narozeninám, jo? Jo. Máš to uklizený, Zuzi? A já jsem totiž, Zuzi, ještě zapomněla na jednu věc, že mám ještě pro tebe a pro Marušku. Tady do toho balíčku krásného, toho líčení, ještě mám tohle, tada! Co to je? No. Jsou úplně stejný. Ty růžový, jo? Jo. Já myslela, že ty fialový. Tak jsem to typovala špatně. Tak si nech růžový a Marušce teda dáme fialový. Takže Maruška má tady od nás k narozeninám. Ona už má totiž v neděli oslavu. A ještě pro ní máme nějaké sladkosti. Takže takhle. Ne, že by se líčila do školy, ale prostě s kamarádkama se rádi líčej. Vej, Zuzí. Jsou nejrůznější štětce, to si můžeš dát, jak máš to zrcadlo nový a ty kalíšky. Tak si to tam všechno teďka můžeš dát, veď. Hezký, veď. Jo. No ale my vám teď jdeme ukázat ještě, co je tady a co je tady. Protože tady to jsem zvědavá, že to rozbalíme, Zuzi. A zatímco si Zuzanka tady prohlíží všechny ty štětce různý, tak já vám tady ukážu, co to je, jo. Tak se můžete podívat. Jsou to nový trička. Máme velikosti v balíku 6 let, 8 let a 10 let. Ale pokud by třeba nějaký 12-letý nebo 4-letý, bylo by vám to líto a chtěli byste tuhle limitovanou edici triček Zuzu TV taky, tak nám to napište na Instagram na Zuzu TV oficiál, že máte taky zájem třeba o 12 let nebo 4 roky a my je necháme dovyrobit. Jsou moc hezký, mi se teda moc líbí. Jsou takovej šedej melír, je tam teda džidžinka, tady je kuký, veď Zuzi, a tmavší džidžinka. Je to limitovaná edice a tenhle avatar si vytvořila Zuzanka. Zuzanka už se tady líčí, koukám. Jaký to je? Zuzi? Hodně dobrý. No, tady to pejskový se mi hodně líbilo. A já vám jdu ukázat ještě, co je v té krabici, to už tak zajímavý není, ale je to pro králíčky, tak jim rovnou Zuzi něco dáme, ne? Jo. Viď. Se honí holky, viď? Tak co, dobrý? Jo. Tak, tady jsem dala zatím trička. Takhle jsem je tady všechny vyndala. A už můžete objednávat, no. Podívejte se, máme jich dost. Dost a dost. A máme tady ještě krabici, tady tu z toho zverimerku nějakýho. Jo, co nám to tam dali? No, to je pro pejsky, Zoňko. Protože Jimmyček už má opravdu ty zuby úplně špatný, tak já jsem objednala tady ty kaniny Yorkshire a je to nějaký senior, myslím, že 8+, no. Tak já doufám, že Jimmyček jako to rozkouše, protože on fakt jako dostal taky granule, že jako na ledviny, nějaký dietní a on to chudinko tam převaluje, tý puse nemůže to rozkousat. Florinko, to nejsou pro tebe. No počkej, to je pro králíčky. To je minerální kámen pro ně na okusování, Zuzi, vidíš, hele, tusker, hele. Tohle je Zuzi taky, ten solný kámen, to je taky pro králíčky, Trixie. Zase nějaký jiný jsem prostě zkusila vzít, no, co tam máš ještě? No, to je pro Grolinko a pro Jimmyčka, zase já vždycky už beru jaký ty měkčí, no, aby je nebolaly ty zoubky, viď. A tyhle deluxe. No, ty jsou pro králíčky. Sice nám tam někdo psal do komentářů, že to není vůbec vhodný, ale jim prostě hrozně chutnají a holkám se daří dobře. A já vám něco řeknu, Glorinka je taky miluje. Tady ty králíkový. To máme co, Zuzi? Ani nevím. Jo, možná, že tam bude ta miska, protože já jsem totiž objednala králíčkům Zuzi misku, protože ta napáječka v zimě samozřejmě není dobrá. Za prvý tam ta voda bude umrzat a za druhý oni, jak je ten kovovej, ta kovová koncovka. Tak oni si tam můžou přelepit v zimě jazyk, že jo, když bude mrznout. No, takže jsem vzala misku a dokonce na zimu, ještě kde k tomu, tu keramickou jsem vzala, aby to jen tak nepřevrhli. A Zuzi dokonce na zimu, k tomu se má koupit taková podložka, která se večer dá do mikrovlnky a dá se pod tu misku, ona jim ta voda pak nezmrzne v noci. No a vzala jsem králíčkům takovýhle dva velký kýble krmení, ať to nemusíme kupovat furt jakože po nějakých pytlíčkách. A to je myslím všechno, Zuzi, sluší ti to tady. Takhle si myslím, Zuzi, tady to je horská louka, jo,
takováhle krásná směs. A tady jsem jim vzala, nevím, Zuzi, nějaký prémium, zase nějaký food. Takže takhle mají zase trošku jiný. Ohoj, holky. No už tady ta tráva se nikdy neporoste, Zuzi, tady na té straně. Jo, a musíme vám říct, že kukinka je víc zlobivá. Normálně se naučili, že když je zaháníme do králíkárny, když třeba prší nebo je večer, tak se naučili, že normálně třeba jenom jako za nima zatleskám nebo trošku zabouchám na tu králíkárnu. A džidžinka ta hned jde domů, tamhle ta se válí vzadu, jo. Ale s kukinou, s tou se tady vždycky honím, nebo všichni jako jo, když ji chceme zahnat, tak to jsou vždycky závody. Ona nakonec je taky, ale prostě trvá jí to. No, jaký to chutná, Zuzi, vej. A džidžata tamhle si ustlala, hele, jako vždycky. Tak já ještě za džidžou. No, tak jako píšete nám sice, že tady ty tyčinky nejsou vhodný pro králíky, ale podívejte se, jak jim strašně chutnají. A jako myslím si, že jsou krásní králíci, vypasený, nic jim nechybí. Jo, musím říct, že už nám tolik neutíkají z té ohrádky, nebo jako vůbec už se nepokoušejí utíkat. Takže jsme to zatím s tátou nechali bejt, i tu kameru, i já to, říct, protože... Já říct, že třeba jsou fakt celý den puštěný a jsou jako úplně v klidu, vůbec už se nepokoušejí to přeskočit. Chroupe, viď? No, je to chutné. No tak každý ty 4 dny jim čistíme tu králíkárnu. Úplně to stačí. A jak jste nám psali s tím seníkem, tak teda jako my jim dáme seno do seníku a hned ráno to mají jako tam vystlaný jako tu králíkárnu, oni to prostě z toho vytahají, stejně si z toho ustelou, takže jako seno do seníku je úplně zbytečný dávat. No a my už jsme jim tam dali i ty plexiskla na ty mřížky, protože už je v noci zima a plánujeme určitě, že jim koupíme Zuzi ještě tu podložku, viď? Tu výhřevnou, aby jim bylo teplo, no. Pojď, Gorinko, taky ti dám tady něco. Já nevím, kde je Jimmyček, nevím, kam šel. Jimmy! Jsi spí vevnitř, nebo nevím? Jimmyčku, ty chceš taky vět. Bodejď. Taky ti dám. No, tak tady máte naše pejsky Gorinka, který už bude letos, nevíme jestli 16, 15 nebo 16, spíš 16 bych řekla. A Jimmyčkovi 14, no. Vidíte, jak on to jako i tohle strašně těžce kouše, no. Že on prostě má ty zuby, už má špatný, no. Takže takhle jste chtěli vidět naše zvířátka. No a stejně dneska táta musí vyčistit klec se Zuzankou Bobičkovi. Tak já vám ještě natočím potom Bobička, jo? No, Glorinko. Glory! Dobrý den, pane Křečku. My jsme pro vás dneska něco připravili tady. 3, 2, 1, go! Čau, Bobe.